Já se jmenuji Hana Konečná, jsem psycholožka, zabývám se přes 20 let etickými aspekty asistované reprodukce a cestami k rodičovství a jsem taky zástupkyně České republiky v bioetické komisi Rady Evropy. Naše neziskovka Adam napsala k té novele analýzu, kterou dostali všichni poslanci koncem srpna a je volně dostupná na našich webových stránkách, čili já tady tu analýzu přednesu ve velmi zkrácené podobě a koho by zajímala, tak ať si ji tam najde nebo mu řeknu, kde je. My v té analýze reagujeme nikoli na manželství, ale pouze na cesty k rodičovství a analyzujeme možnosti, prosím dál, možnosti, jaké mají homosexuální páry k rodičovství. Na začátek chci říct, jak se tady mluvilo o přirozenosti, že ač je intenzivní vývoj umělých gamet, čili umělých spermí, vajíček, tak ten vývoj je teprve na začátku a zatím není možné je využít, čili nebudu mluvit o přirozenosti, ale o biologické danosti. Stále jsme ve stavu, kdy k početí dítěti je nutný muž a žena v reprodukčním věku, je nutno dodat, v reprodukčním věku. Učí se to děti už od velmi nízkého věku. Tady máte ukázky z nějaké učebnice pro malé děti sexuální výchovy. To zase takhle explicitní sexuální výchova je zaváděna proto, aby děti včas uměly mluvit a rozeznat případné sexuální zneužívání. Čili nevyhneme se tomu, že i děti od malička ví, jaké jsou biologické danosti. Jedna z cest od homosexuálních párů k rodičovství je, že přijde dítě z předchozího heterosexuálního svazku. To se ve stejné situaci jsou tisíce dalších heterosexuálních rodin. Neumím si představit, jak by se to dalo nějak regulovat, uzákonit, jak by se dala změnit situace. Každopádně tady se neliší situace homosexuálních a heterosexuálních párů. Druhá cesta je homosexuální páry a osvojení, to se tam hodně zmiňuje v té důvodové zprávě. Chci jenom tady upozornit, že osvojení sice podle občanského zákoníku je postaveno naroveň běžně vzniklé rodině, čili teoreticky by se neměly přestupovat ty biologické danosti u toho osvojení, ale i když se budou přestupovat, tak stejně se klade v současné době díky interpretaci úmluvy o právech dítěte důraz na biologické vazby. Tady máte, bohužel to není čitelný, ale plány toho, jak bude probíhat adopční proces a jaká bude podpora adoptivních rodin a bude se v nich pracovat s původní biologickou rodinou, čili v podstatě adopce mizí, stává se z nich pěstounská péče, pouze se jinak jmenují. Prosím dál. Tady mám pěstounskou péči, mám tam uvedeno, co teda to vlastně je za péči. Naše neziskovka podporuje, aby homosexuální páry mohly společně být pěstouny nějakého dítěte, protože to je poměrně průzračně právně čistá situace. Nevidíme důvod, proč by nemohlo dítě být v pěstounské péči u dvou homosexuálních osob. A čtvrtá cesta, což je tedy moje srdeční záležitost, v čem se nejvíc vyznám, je asistovaná reprodukce a homosexuální páry. Já teda nemluvím jenom o homosexuálních párech, ale i o osamělých osobách a asistované reprodukci, případně o asistované reprodukci u lidí mimo reprodukční věk, protože to je ten samý problém v podstatě. Náš zákon je nesmírně liberální. Bohužel to není čitelný, ale pouze je tam uvedeno, že o asistovanou reprodukci žádá žena a muž. Není tam vůbec žádný požadavek ani na sexuální orientaci, ani na to, jaký mají mít mezi sebou svazek. Původně tam bylo manželství, ale heterosexuální páry to brali jako újmu, že se musí brát, že to je prostě něco hroznýho pro ně. Takže už je tam, že to musí přijít jenom žena a muž. Dokonce může přijít i žena z manželství jednoho a muž z úplně jiného manželství. Čili nic nebrání homosexuálním osobám, aby přišli do centra asistované reprodukce, když si sebou přivedou osobu, která je ochotná jim k rodičovství pomoct.
Je tam obrázek extrémní cesty k rodičovství, to je náhradní mateřství, protože já tu novelu jsem četla, když jsem ta četla při osvojení, tak tomu rozumím, takže to je jedna z cest, nebo jeden z kroků náhradního mateřství. A chci upozornit na to, že pak se může na rodiči není určitelný dobře, kdo je vlastně rodič dítěte, čili se může uvažovat klidně i o 6 osobách, pokud je o náhradní mateřství, dálce spermie, dálce náhradní matka, její manžel, až 6 osob tam může figurovat, prosím, dál. A protože stát, když tedy garantuje něco, když řekne A, musí říct i B, tak takovouhle situaci řeší tak, že zpřístupňuje děti, všechny ty osoby, co se na jeho vzniku nějak podílely. Jeden z odborných názvů, který to má, je multiple parenting. Tady víte, vidíte obrázek z Německa, jak různě můžou být ty rodiny tvořené, že jsou tam homosexuálové nebo heterosexuálové, dárci spermí, dárce vajíčka, náhradní matka, těch variant je hodně. Každopádně ten trend je ten, že se přístupňují tomu dítěti všechny ty rodičovské osoby a pracuje se s tím tedy podobně jako v pěstounské péči nebo v adopci. A asi poslední obrázek? Ne. Ještě slyším někdy argument, že by se teda přístup k asistované reprodukce týkal jenom opravdu strašně malého počtu homosexuálních párů, že to ani nestojí za to. Tentýž argument jsem slyšela, když se řešil věk přístupu k asistované reprodukci, že to bude jenom strašně málo těch starších žen, který budou žádat o darovaný vajíčko. Tady máte skutečnost, jak strašně roste zájem o darovaná vajíčka a přes 85% vajíček darovaných mladými českými ženami jde do zahraničí. Předpokládám, že ta situace by byla velmi podobná, kdyby tedy žadateli byli, kdyby se u nás státem garantoval přístup homosexuálních párů třeba k náhradnímu mateřství. Jistě bychom řekli, že v rámci Evropy mají všichni přístup, že si můžou léčbu volit, kde chtějí, jako se to dělá teď. A poslední slide, co k tomu chci říct. Pokud by stát garantoval přístup k rodičovství mimo biologické limity, čímž nemyslím jenom homosexuální páry, ale i ty ženy mimo reprodukční věk a osamělé osoby, tak to přináší tyto problémy. Pohled na člověka jako na zdroj náhradních dílů, protože mimo biologické limity nelze mít dítě bez pomoci dalšího. Pohled na gamety jako na zahradní přebytky, což už je teď. Já vás jenom pozorním, že už končím. Na dítě se kouká jako produkt a destabilizuje to rodinu, protože nemyslím si, že multiple parenting je optimální prostředí pro dítě. Děkuji za pozornost.